Dobrý den, vážení a milí posluchači. Od středy 18. listopadu pro vás spouštíme vysílání Rádia Kašpar. Naše rádio si můžete naladit skrze nebo prostřednictvím našich webových stránek www.divadlovceletné.cz. Pouštíme naši oblíbenou hudbu, takže bacha na to, a zveme naše oblíbené hosty. A bude to od 9 do 15.00 každý všední den. Moc se těšíme. Naschledanou. Naslyšenou. Naslyšenou. Tady.